Pobočka České pošty, která sídlila v Lobečku v Tylově ulici ve Věžáku, se nyní přestěhovala na novou adresu. Oficiálně zní náměstí Jaroslava Seiferta 698, ale vchod do pobočky je z ulice Třída legií. Dobrý den, je někdo dobrovolník, který se přijde na pásku? Jo, tak pojďte. S panem starostou můžete, tady pojďte za pásku hezky. Přihaj. Jo, výborně, děkujeme. Zajímalo nás, proč se pošta v Lobečku stěhovala. Původní pobočce České pošty jsme prakticky neměli zázemí pro zaměstnance a i pro klienty byla ta hala velmi malá. Nové prostory tedy nabízejí nejen zaměstnancům, ale i zákazníkům více komfortu a pohodlí. Protože je tato pobočka pošty pouze třípřepážková, není zde instalován vyvolávací systém jako na větších poštách. Novinkou pobočky v Lobečku je možnost zřídit si zde nově PO Box. To znamená, že pokud nikdo nebude chtít čekat frontu, tak si tady zaplatí přihrádku, dostane od ní klíče a může si ty zásilky vyzvednout vlastně bez toho, aby na tu přepážku musel čekat. Není to však jediná novinka, se kterou se zde setkáte. Pro řešení soukromých nebo urgentních záležitostí mohou zákazníci k jednání využívat kancelář, aniž by je slyšeli ostatní, jako tomu bylo doposud na pobočce v Tylově ulici. A dámy, vám moc děkuju za to, že jste to stihli za ty 4 dny, protože to vždycky je hodně složitý, tu poštu přestěhovat. Moc si toho vážím. A hlavně si přeju, abyste měli tu štotu do party už. No. Aby se tady nebyl na letřech, protože nám jedna chybí pořád. A jaké byly první dojmy klientů pošty? No, je pěkná ta pošta, je, ale myslím si, že jste si moc nepomohli s tím místem. To je pěkná, ale nemá se kde parkovat, je tady málo místa, musíme na druhou stranu parkovat a pak sem přejít. Tak pošta je moderní, může se u ní parkovat, zázemí, které mají úředníci, jsou nesrovnatelná s tím, která měli tady a já si myslím, že je to dobrý počin a dobrá investice z České pošty do Kralup nad Vltavou.